Už se to chystá. Ano, už máme připravenou brokovnici, která nemá to tak zahle, aby jsme trefili někoho úplně jiného v tím maringotce. Chystají se kolotoče, extrémní adrenalinové houpačky, elektrická autíčka. A bude i cukrová vata? Určitě. Je. Ano, v areálu Pražského výstaviště, v sobotu tam začne Matějská pouť. Ano. A my vás tam vezmeme za chvíli. To nevydrží. Rozhlas Region. Milujeme střední Čechy. Celý středočeský kraj, zvládneme to. Takové to skandování na Matějské pouti. Haligali, Labotě. Vždycky si vzpomenu, Honzík na Labutí. Uvolni chlapečku tu páčku, uvolni tu páčku. Neuvolním. S mluvčí Matějské pouti Evou Kočkovou teď procházíme mezi jednotlivými atrakcemi. Na jaké atrakce se letos můžou lidé, návštěvníci těšit? Tak například Loch Nessku, Bobovou dráhu, autodrom, hydraulický labutě, hydraulický sloni, klasický střelnice, mechanickou střelnici, ale taky sem jezdí holandský partneři a ty nám sem vozí hlavně ty adrenalinové atrakce. Přivezli jsme největší a nejlepší atrakce, které v Evropě jsou. Třeba 80-metrový řetězový kolotoč, 65 metrů vysoký veletoč Airborne nebo velkou XXL houpačku. Popisuje majitel atrakce Johan Ordelman z Nizozemska, který na Matějskou pouť jezdí už dlouhá léta. Rodiny s dětmi tu letos najdou novinku. Kolotoč Samba v horní části areálu. Dohromady bude na výstavišti připravených asi 130 atrakcí. Každá z nich musí mít příslušnou bezpečnostní revizi, říká Evžen Tendl, který má na Matějské pouti na starosti bezpečnost. Musím zkontrolovat, jestli ta atrakce byla od autorizované osoby pro tento rok připravená do provozu. Návštěvníci letos zaplatí stejně jako v minulých letech. O víkendech vstupné 30 korun, ve všední dny bude zdarma. Zavřeno bude v pondělky, výjima pondělí velikonočního, doplňuje Eva Kočková. Začínáme 24. února, od úterý do pátku je od 12 do 9, soboty, neděle a svátky je od 10 do 10 otevřeno. Na letošní Matějskou pouť můžou zájemci zajít až do 14. dubna. Z Pražského výstaviště Jakub Vik, Český rozhlas. 7:40 Matějská se blíží, Juldy Foldy bude i v roce 2024. Tak v sobotu potkáme se na Pražském výstavišti.